Dneska tady máme nový operák a budeme se snažit vyndat z výfuku DB Killery. Vnitřek trochu začistíme, ošetří se to barvou. A tady je teďka zajímavost. Já jsem teďka zbousoval, jak byly ten Fichtel 24 hodin a byl strašný chcenec. A ty vložky jsou úplně nachcený vodou. Takže to doporučuju to všem vyndat. Je úplně nachcený, to je jak houba. Jo. Takže tohle akorát by nahledě na to, že by se skurval vejfuk za chvíli. Tam můžete vidět, jak to je orezlý. A aby si to netáhlo vlhko do motoru hlavně. Jo. Takže tohleta nesmyslnost z vejfuku hnedka pryč, prosím. Hlavně tenhle ten pravý. Jo, to z toho teče voda. Tato pravá strana, ta byla festovně
přivařená, tak tam to musím fortunkou ještě tadyhle gumovým trochu zahladit, zastříkám to a už tam je vidět počínající koroze, jak to tam bylo, ta vložka nasáklá tou vodou. Je to tam, je, tak se to budu muset ještě ošetřit trochu.